A řekni mi, kolik to bude stát a baby mama. Teď nás za to zavřou, protože nemáme práva, takže kdyby ti to Kali nevadilo, tak si můžeme třeba zajít na véču nebo tak. Jinak tohle je Terka. A tohle je David, moc vás zdravíme u našeho nového podcastu. 2 mozkové buňky v krizi. Ale v krizi středního mládí. Jo, protože přesně tam se právě teď nacházíme. A Terka má strašně ráda rapování a zpívání a vždycky, když jedeme v autě, tak ráda rapuje a nikoho to jako nezajímá nebo nikoho to nezajímá, všichni to otravuje a všichni chtějí vystoupit z toho auta. Což jako Davide, sorry, klidně jdi kam chceš, ale když já nemůžu řídit, to je strašně důležité. Tak kam nedojedeš. Že teda řídíš, by tam vždycky měl zůstat. A ještě nemáme auto, moto samý, který se šoferujou, ještě musíš pár let ještě nejsme tak bohatý, aby jsme měli toho řidiče. No. Přesně tak. Ale kde si Terka ještě může zpívat a nikomu to nevadí, protože tam není slyšet, jsou festivaly. A nebo koupelná, ale dobře, pojďme si povídat spíš o těch festivalech, než o Terce ve sprše, to by bylo zajímavé. Přesně. A my jsme s Terkou byli nedávno na jednom festivalu tady v Praze a máme z toho takové divné pocity. Nemáme? Jako můj názor je takový, že je to super věc, zajít si na festiák, ale najednou se všechno mění. No, jako čím stárnu, nebo respektive pojďme mluvit o stárnutí jako sbírání zkušeností. Takže čím víc sbírám zkušenosti, tím se ta optika úplně mění. No, jak se pro tebe teda změní ten festival, to proč jít na ten festival? Tak já tam chodím za hudbou primárně, já už jsem stará, já už nemám žádný jakoby nějaký jako priority tam někoho okouzlovat nebo dělat nějaký content. Já jsem ráda, když tam je stín, dobrá hudba, potom to tělo zregeneruje do 14 dnů a tohle je jako můj hlavní cíl, proč jít na festiáky. Davide, proč tam chodíš ty? No, já tam teda taky jdu vždycky za muzikou, ale u mě třeba, když se chodilo ve 20 na koncerty a festivaly, tak prostě ten mood a to, proč jde na ten festival člověk, tak je úplně jiný. A myslím, že třeba ve těch 30 ten festival už i tak potom vnímáme jinak a už se třeba na něho jinak připravujeme a chystáme a jdeme tam úplně s jiným očekáváním, než když nám bylo třeba 20. Jaký byly tvoje očekávání ve 20? Pověz. No ve 20 to bylo prostě, jdeme si užít festival, jdeme se opít, jdeme si zatancovat, kalit do rána. A to je právě to, třeba s čím jsem rozhodně na ten festival minulý měsíc nešel. To je přesně to, čemu se v těch 30 už teď jako chci vyvarovat. Být někde skalanej do rána, ale jdu si tam třeba užít tu muziku. To je přesně o tom, o čem mluvím. Jako jedno skalení, jak ty říkáš, by si potom rozdýchával na 14 dní. No a takovou zásobu Imaginu jsme prostě neměli sebou. Ne. I když teda musím vám říct, že jsme tam šli ještě s kámoškou a dohromady bychom tam dali solidní arzenál na vybavení jedné menší lékárny. Jsme měli od léku na alergie, na bolest, Voltaren, prostě úplně všechno jsme tam měli. No právě, a ona i ta příprava jako taková je strašně důležitá. Je důležitá, ale je úplně jiná než ve 20. Je to pravda. V dnešní době my, náš vševěková kategorie, už tu přípravu dává trošku větší důraz. Už si přemýšlí, co tam bude potřebovat, co tam nebude potřebovat a ne spíš o tom, jak tam bude vypadat. Pravdou je, že Gen Z teď řeší crop topy a já ortopedický pošky do bod prostě. Jako sorry, ale nic to proti, ale tebe si představit v crop topu ještě neumím. Jako kdybych já si vzala crop top, a to já teda jsem teď na hubnoucím režimu, tak mě za to zavřou. Jako pojďme, jako nějaký mravní, no prostě ohrožování mládeže si myslím, že tam by to, ale crop top si vezmu na příští díl. Dobře, jsme všichni zvědaví, tak zůstaňte s náma. A největší hit, ještě teda, to bych ráda zmínila, jsou takový ty síťovaný prostě silonky. V tom já vypadám jako šunka v síťce. Jako bez srandy, to si taky vzít nemůžu. No a já, když jsem se připravovala právě na ten festival, tak za mýho mládí, když já jsem šla na ten májový nejmenovaný festival, tak vlastně letěly kytky. Já jsem, jestli si vzpomínáš, přišla malinko pozdě, což
Jako vždycky. Dobře, chtěla jsem říct, což u mě není jako překvapení. Každopádně, každopádně vlastně, co jsem chtěla říct je to, že jsem si hodinu zaplejtala kytky do vlasů, abych tam byla jako jedinej tydíc s kytkama ve vlasech. No nikdo tam nebyl, no. A nemyslíš si, že třeba, teď to nechci říct, ať to vyzní hnusně, ale jsi ještě ve svém módu, jak jít na festival ještě furt ve svých 20? Jako kam míříš tohle otázkou? Že, nevím, ani kam. Výkladka prostě. A když jsi šla třeba v těch svých 20 letech na festival nebo na koncert versus když jsme šli teď před tím měsícem, je tam trošku rozdíl v té přípravě na ten festival u tebe? No určitě. Jako Například. jednoznačně. Musela jsem mít dezinfekční ubrousky, to vás naučil covid, pak jsem musela mít ubrousky na záchody, i když... Tehdy nebo teď? No to, ale možná vždycky. Vždycky, to je pravda, to jsem měla vždycky. Potom určitě jsem tehdy netáhla tolik jako léků a náplastí, to jako jednoznačně. A taky hodně, jako myslím, už na své ledviny. Takže jako crop topy nejenom, že se do nich nenarvou, ale prostě už nestojím o zánět ledvin. No. Takže jako dlouhý oblečení na teplo, na zimu, celou dobu jsem si otáhala baťušku, protože jsem ho nechtěla dát do šatny. Tomu se potom vrátíme. A tomu se ještě vrátíme. No a myslíš, že teda tvoje myšlenkové nastavení v té přípravě je už takové jiné, že teď už si třeba víc dáváš? Úplně budu mluvit na rovinu. Prostě se chci cítit dobře. Přesně. Už mě nezajímá, jak vypadám, tak všichni už mě znají. Jako kytky musí být, jako pro mě, ale jestli někdo na Majáles jako nenosí kytky, tak je za zenitem. Jako. Ne, už se priorita pro mě na ty festivaly je taková, že se chci cítit dobře. Chci mít ortopedický vložky boták, chci vědět, že mě nebudou bolet záda, protože prostě, ať chcete nebo ne, tak tam stojíte celý den. Chci, aby mě nebolela hlava, abych měla na sobě fakt pohodlný oblečení. Takže ve tvých 30 pohoda number uno, ve tvých 20 let's go party hard. Přesně, a chtěla jsem vypadat jako nejvíc princezna. Přesně jsem tam čekala, že se do mě zamiluje nějaký zpěvák před 10 lety. No počkej, teď si myslíš, že tebe Ben Kristoval nebo Sofian zamiluje, ne? Když tam... No s Benem by to nešlo, on nejí maso. To jako by nešlo. Sorry Benny, jako dobrý, ale... Takže by se do tebe zakousl? No to by měl šťavnatý kus. Ježiši. OK, let's go. Ale kdyby se zakous s Koujou, tak neva. Co ty jsi zbral jinak? Jak to bylo u tebe? Já určitě jsem si vybral bundu, kterou normálně na festivalu, když jdeš v létě, tak si prostě nebereš, ale čekala se třeba dopředu počasí, protože přesně, jak jsi říkáš, ty nechceš se člověk nachladit, nechce, aby tam byla zima, on sice jako v tom davu těch lidí, v tom kotli jako potom teplo je, ale ono, když ten festival byl v květnu, tak to odpoledne bylo nějakých 25 stupňů, potom večer už tam to droplo na těch 10, tak prostě v 10 tam nebudeš prostě mrznout. Takže já jsem si vzal jako bundu a čekoval jsem počasí. Třeba se nebude pršet. Když mi bylo těch 20, tak mi bylo jedno, jestli tam bude pršet nebo ne. Prostě víš, že jsi s těma kamarádama a že se nějak tam budete, nevím, třeba objímat, což by mi s sebou nevadilo, ale radši budu jako ve svým teplé bundičce tam. Jako rozumím. Takže určitě ten komfort. A to mě přivádí k dalšímu zajímavému tématu. V jak velký partě jsi tečel? Nebo obvykle chodíváš na festivaly? No, ono možná i v těch 20 člověk má větší partu lidí kolem sebe, takže jde, jak říkáme, má Husáková dítě, v partia lidí a nás tam třeba bylo David je skoro ze Slovenska, takže to bylo taková Hana není Slovenská. Takže nás bylo jako 10, 5, ale teď jsme byli ve 3, ale taky to bylo jako super. Bylo skvělý. Teď si člověk možná je víc trošku jako piky, s kým bude ten svůj jako čas strávit a ono přece jenom by ten festival je více denní nebo jednodenní a prostě tam nějaký určitý dlouhodobý time slot, časový úsek, tak nechceš být tam jako s někým, kdo víš, že se ti jako sebete potom tam. A i si vybíráš ty lidi, s kterými jakoby sdílíš ten podobný styl,
Jako třeba, když nás šlo, přesně jak říkáš, nás chodili ohromný party a kdo měl větší partu, ten byl lepší, zajímavější, hlavně muselo být selfiečko, muselo prostě to digitálně žít. Já vlastně teď tu chvilku fakt jít s někým, s kým si poslechnu tu hudbu, s kterýma budeme více méně na těch podobných stagech, což my dva, jako jsme. Ale na pusyketky tě furt dokážu přemluvit. Já znám jenom Don't you wish a jak je to dál? Hot like me. Já jenom znám Hot like me a... Základ tam je. Když je to jsou? V říjnu. Dámy a pánové, tohle je reklama očividně na Pussycat Dolls, takže jako jestli nám nepošlou 2 lístky do VIP, vůbec nechápu, jako jak je to možné. Ale jestli nám pošlete ten lístek, tak Terka půjde taky. Napadla mě jedna zajímavá otázka. My jsme teď byli na festivalu s Davidem, byli jsme na Mikulasovi Josefovi a byla to rap stage, nebo tak nějak bych to připodobnila a tam bylo... Tam čas nějaký ten rap dán Mikulas, takže tam trošku zapadal. A David je velký fanda. No, jasně, jako boys don't cry, never. Okay. Sometimes. Sometimes, all the time. A každopádně jde o to, že tam normálně byla parta Gen Z a ty jsi tam sedli. Máš tam sedli v té druhé řadě, no první, jako prostě reálně tam čepili. Kdyby se jako sedli, mi až tak nevadilo, ale co mi vadilo, že si donesli jako půlku tam bufetu. A nerozdělili se, to vadilo nejvíc. Tobě. Ne, mně to reálně jako přišla neúcta. Mně strašně vadilo to, že prostě seš v kotli a v tom kotli, že když jdeš na ten koncert, tak si jdeš ten koncert užít. A my tam přišli protože po Mikulasovi tam byl Stein. A řekli, dobrý, my jdeme na Steina, chceme na něho prostě v první řadě a tu první řadu prostě nepustíme. Takže my, když tam přišli jako na Josefa, že si tam jako zatancujeme a budeme tam dělat la, to je jedna jeho písnička, pro kontext. Okay. A tak prostě před náma si tam sedli děti, který jsme tam bohužel málem kopli párkrát, se mě třeba povedlo. Ne. No já jsem jedné holčičce tam stoupila. Holčičce. A to... Co, ale to, že ty jsi starý, neznamená, že ročník 2000 jsou holčičky, jo. Ale jako souhlasím s tebou, jako my jsme před těma 20 lety frčelo 10, frčelo horkyže slíže a extrémně, jo. A teď si nevěděl... A to Terka chodí i teď. Teda. Jako pořád chodím horkyže slíže. Tam ještě nedostaneš. Ne? Ne. Ale i to, oni tam mají rap. No, ale není to rap muzika. Ne, jako jasně, to je jiný žádný. A tam si jako sednout do druhé řady znamená, že tě ušlape kotel. To prostě jako nejde. To jsem jako třeba čekal, že i tam někdo něco řekne. Nebo já jsem jim řekla. Já jsem jim řekla, je, jako, že ty vás tady zašlátne. Oni se takhle na mě ze spoda podívali na tu velkou paní nad nima. Tomu výroku podle mě věřili. Jako, že prostě se to může stát, když jsi jako viděli ty poměry, ale prostě Stein byl více, že jí život prostě. Jako to je úžasný. Já nevím, jestli třeba někdo je až tak jako velký fanda, asi očividně teda jo. A nebo teda nevím, jestli já jsem takový velký fanda, že bych jako někde třeba jako čekal na tu svoji hvězdu. Ono teda jako za naší dob třeba byli Holky a Lunetici a tam jako třeba taky lidi čekali, že asi jako na Lunetiky mimochodem teď jdu v říjnu a budu tam čekat prostě, protože miluju jsem Skubá VIP a jdu na ně prostě. A taky sám máš jídlo do první řady? Ne, mně to přijde jako na jednu stranu úcta, ale na druhou stranu polemizuju nad tím, že mi to vlastně přijde strašně fajn. Že si prostě udělali tam to pohodlí, že vyjádřili ten svůj názor, že nezajímá názor nikoho jiného. No. To je vlastně hrozně sympatický na jednu stranu. Jako je to neúcta, ale jako umí si říct. Jako těch 45 minut mě tam srali. Pojďme si říct, že jako chápu. Jídlo do první řady nepatří. A když se nechcete rozdělit. Víš, David, co mě zajímá? Já jsem dřív, možná to bylo tím, že jsem jako neměla finance nebo tak, vůbec neřešila, že existují nějaký VIP zóny. Kdy ty jsi začal vnímat, že existují nějaký VIP zóny? Já jsem asi jako o nich nějak věděl nebo slyšel, ale tehdy jsem dal jako VIP, že to jsou prostě fakt jako very important person. No, people. A tady tenhle festival, za mě tohle nebylo VIP. Za mě to bylo, nevím, mě to pojmenovat třeba Golden Circle nebo Front Row, ale nic VIP tam nebylo. Když jsi VIP, tak tam dostaneš buffet, dostaneš tam prosecco, který tam ani nebylo. Na druhou stranu ty lidi, kteří to VIP neměli, fakt stáli skoro na proseccu. A tím nemyslím pití, ale vlastně část Prahy, protože
Jako ty reálně neviděli ty interprety. Ne, no. A to ještě museli celou dobu stát na tom dožávném sluníčku, aby vůbec byli a stejně strašně daleko. Ale já bych tam jako před pár lety stála taky, protože jsem na to reálně neměla peníze, nebo bych je za to nechtěla utratit. No, to na 100%. A jak říkám, předtím asi buď jsem měl peníze, anebo jsem si myslel, že jako nejsem na to, abych byl VIP, takže člověk se to ani jako nekoukal. Anebo tehdy to bylo vnímané i prostě něco víc. No, dneska je prostě VIP už jako kde kdo mi přijde. Tak jsem taky byl VIP. To mě přivádí na skvělou otázku, Davide. Kolik jsi zaplatil nejvíc za nějaký koncert nebo festiák? Kolik jsi do toho jako reálně třeba investoval? Ale když jsem mluvil o tom, že fanoušci jako čekali na nějakou hvězdu, tak já jsem tehdy čekal na, když jsem byl mladý, tak když jsem byl mladší, tak jsem byl velký fan na Britney a Britney nikdy do Prahy nedojela. Takže když už jsem teda konečně si vydělával peníze a mohl jsem si koupit ten lístek, tak jsem si koupil, Britney tehdy měla svůj koncert nebo svůj velkou tour v Las Vegas. Jsem si koupil lístek na Piece of Me Britney Spears a letěl jsem pod ní do Las Vegas. A když už teda jsem do toho Vegas letěl a chtěl jsem si splnit ten svůj jako dětský sen, být blízko té Britney, tak jsem si koupil jako golden právě ticket a ten stál $1,000, takže... No a kolik teda? My chceme vědět tu konkrétní částku na český. To bylo 20 000 za lístek. Jež. No, ale v Britney ode mě byla tak jako metr. Ale to, jako tohle je skvělý, já přesně utrácím strašně peněz za cestování, to vám povíme někde nějaké historky z cestování. Těch bylo, jako. Ale tak to já jsem nejvíc peněz asi zaplatila za Kalina, no, asi, nebo? Za ten koncert jsme byli teď nedávno. Jako já jsem zase neplatila tolik, no. Tak 2000, no. Tak to je nic. Tedy a když teda já dal za Britney tolik, kolik jsem dal, co bylo tvoje nejvíc, co si kdy, buď na koncertě, nebo i za koncert, festival utratila? Já nejvíc na těch festiácích utrácím za jídlo. Já se prostě fakt se chci dobře najíst, když už tam jsem. Co ještě by mě zajímalo, jaká byla tvoje rutina po tom, co jsi přišel? Protože všichni, kdo tam byli, tak určitě měli zaprášený úplně všechno. Minimálně se člověk musí pořádně vysmrkat. Jsem si to protáhla nějakou mořskou vodou. Přesně. Pláchnout si obličej a udělat si úplně hodinu v koupelně, namydlit se, spláchnout to ze sebe, umýt si 5krát hlavu, za nechtama si oddělat špínu. No prostě je to festival a tam se práší a ono ještě jak je sucho v dnešní době, tak je tam jako velká masakra špíny, ale třeba na Sigetu v Maďarsku, tam ten festival trvá 6 dnů. A když tam máš 6 dnů furt to dýchá, takže potom člověk ani nemůže dýchat pořádně, protože tam všude prach, úplně máš černý, úplně všechno. Já teda musím říct, že tím se mi připomněl ty vícedenní festivaly. Já jsem za mladá byla třeba na Otvíráku. Nevím, jestli si pamatujete Otvírák. A tehdy to bylo něco úplně jiného. Jako, dobře, dneska jsem se vrátila, nebo v dnešní době z toho Majalesu a prostě hned pory a vypláchnout nos prostě mořskou vodou a osprchovat se, umýt se, dát si balzám na vlasy, prostě extrémní péče. A tam jsem byla ráda, když jsem našla vlastní stan, v kterým nespal nikdo, kdo tam neměl být. A to nemyslím nějak jako neslušně. Aby se reálně tam už byli třeba tak opilí, nebo už prostě, to byly ohromný stanový města, jako to bylo prostě jak Tokio stanový. A tam najít svůj, teď všichni nakupují v těch stejných obchodech, v tom Decathlonu, nebo prostě mají všichni stejný stany. Takže najít ten svůj, to bylo fakt zážitek. Já teda stanování nemám rád celkově, takže ani v těch 20 jsem nešel stanovat. Ale dneska taky asi bych určitě nešel. A dneska, když jsme třeba byli na tom Sigetu, který naštěstí je v centru města, víceméně, tak si člověk koupí objedná taxíka a jde do toho hotelu, který je třeba 20 minut od tama. Tedy a užíváš si vůbec ještě festivaly po 30 a stojí to za to vůbec? Extrémně, já to zbožňuju, všem to doporučuju a prostě je to skvělý, akorát je to jiný a je to v pohodě jít třeba s mými lidma, už víc myslíš na to svý komfortní prostě prostředí, když tam s lidma, s kterýma chceš, už to není víc o tom nějakým jako selfiečkování, ale už je to víc o tady panadolu a stínu, ale je to skvělý. Máš ještě furt FOMO?
Co je FOMO? Fear of missing out. Co je fear of missing out? Že ti něco, že se bojíš, že ti něco uteče. Že když máš třeba těch 10 stagí na tom festivalu, tak furt přebíháš. Ale jako, To je pravda. Takže to jako, řekne si to stíhám, ale teď ve 30, třeba když já jsem ti řekl, jdeme se podívat na ty aktivace. Počkám tě. To teda řekni, jak to bylo. Já jsem se chtěla zbavit tam ex mý kámošky, protože on si rád povídá. Jo, to bylo no ale dobře, tak jo, tak ještě no. Ale stejně si se mnou na ty aktivace nešla. Mě už bolely tlapičky a už jsem rozvažovala energii, abych ty tlapičky ještě jako vydržela, ale chci vám říct důležitou věc. Já jsem na posledním koncertě nejvíc pařila, skákala jsem a ty dva, jako David aspoň se teda... za šatnu. David byl naštvaný za šatnu a kámoška, ta vypadá, že umře. A jakože každou minutu, že prostě to tam zalomí, že jí to je jedno, prostě 10. padla, už je čas. Tedy, a když jsme byli my malí, tak nám vždycky rodiče dělali seznam, co si vzít na školu v přírodě. Kdybyste teď měla dělat seznam, co si v naší věkové kategorii vzít na festival, co by na tom lístku bylo? Ortopedické vložky. Ježiši Kriste, lidi, myslete na svý záda, vás budou bolet asi po půl hodině. Potom určitě by to bylo něco na bolest, takže nějaký Panadol. Pokud máte alergii, myslete i na to, už vám není 20. Rozhodně jako nějaký antibakteriální gel nebo něco, já nemám ráda upatlaný ruce. Myslete i na svoje ledviny. Už dávno není čas crop topů. Takže něco teplého na sebe. A toaleťák. Ten bych se ale vzala i před 20 lety. Ne, před 10. Prostě nespolehý na to, že na záchodě bude toaleťák. Co by si vzal ty? Co bys ještě jako doplnil? No já určitě krém na opalování. To je pravda, SPF. SPF-ko. To je velmi důležité. Já jako alergik sprej do nosu a kapesníky, hodně kapesníků, hlavně když je to někde, kde kvete vedle řepka nebo nějaký obiloviny vedle. A to je ale běžný, protože potřebuješ velký prostory, ty jsou na loukách. Což mě jako ve 20 bylo celkem jedno, že jsem vždycky říkal, jo, tak si někde vemu nějaký ubrousek nebo pro nějakého baru a ty když prostě, tak musíš smrkat. A pokrývku hlavy. Jestli tohle poslouchá Áďa, kamarádka, tak ta se takhle normálně něco si dala, jako nějaký alkohol, nepila vodu a byla na tom sluníčku, protože jsme neměli to VIP a stáli jsme přesně v těch prvních řadách. Ona se tam oddělala na dolarovi princovi a ty hlavní Benny, Kalin a tak dále, ty už jsme prostě nestihli, protože jsme z těch Budějic jeli zase slavně do té Prahy zpátky. No, to jenom byste věděli. Takže pokrývku hlavy. Jo, a prostě už nevydržíme to, co jsme vydrželi, když nám bylo o 10 míň. My všem přejeme, abyste si užívali festiák, jak jen můžete. Berte to trochu s nadsázkou, my si z toho samozřejmě děláme srandu, jsme nejvíc pařmení. Ale opravdu užijte si ho, jak je to vám pohodlný. Už jako, já mám občas pocit, že potřebuji všechno jako slyšet, v nějakou toho vypadat, stihnout všechno to FOMO, nebo jak jsi to říkal. A vlastně je to pojďte si to užít tak, jak to je. Jděte tam s lidma, co máte rádi, jděte na ty interprety, co máte rádi. Když nemůžete, jděte si odpočinout, sednout hezky do stínečku, hlavně myslet sami na sebe. A to já prostě si myslím, že tak má být. Přesně, takže pokud máte děti, dejte je prarodičům, babičkám, dědečkám, jiným tetám, strejdům, vemte si s sebou ortopedické vložky, abyste na festival, protože léto začíná a Česko je země, která prý má nejvíc festivalů per obyvatele a že jich teda v Česku je, tak si ty festivaly užijte a my určitě jdeme taky na nějaké. No já jdu za chvilku na Culture Fest, takže čau. Tak se mějte a my se těšíme v příštím díle. A čem bude příští díl? To se ještě domluvíme. My sami nevíme. Ale ona vám příště zaspívá. Ne, už jsem zpívala, tak čau. Čau. Nesnáším loučení, jsem sám a v hlavě tě mám. Hit me baby. One more time.